Tak jo, super, jdi zpátky na kanále Valkertos a dneska vám ukážu hudbu, kterou vlastně si na YouTube můžete pouštět a dávat si do videí, která je vlastně nekopyrightová, že vám YouTube nebude házet jako strajky a zároveň si ty videa vlastně budete moc poplatnit. Mám tady teda jenom dva jakoby kanály, z kterých já čerpám. První máme tady Non-Copyright Sounds, NCS, na který vlastně tady máte spoustu druhů videí. Jedna je docela známá, teď nevím, která to je. Že tady vychází jakože hudby poměrně dost. Je to nějaká z těch modrých. Hodně se hraje i v rádích, dost lidí používá. Myslím si, že pro začínající youtuber nebo youtubery všeobecně je dobrý používat vlastně tuto tu hudbu. Za prvý teda, že si můžete spoplatnit kdykoliv a kdekoliv. A za druhý, že pro vás je to asi jakoby nejjednodušší způsob, kde nějakou hudbu získat. Použil bych teda jako první tenhle kanál. Víte, má to přes 6 milionů odběratelů, což je šílený číslo. A dál, co jsem si teda našel zvlášť, je tady Free Song to Use. A na tom vydávají videa poměrně často, řekl bych snad až jednou denně. No, jak to vidíte, jednou denně tady prostě vyjde video s nějakou hudbou. Opravdu hodně z toho taky čerpám, hodně jsem jich použil, vidíte všechny ty zaklikání, takže jsem se jakoby automaticky i stáhnu, takže z toho se dá taky krásně čerpat. Myslím si, že každý si ten něco určitě najde. A pokud byste mi chtěli ještě nějaký jakoby jiný stránky nebo jiný nekopyrajtový hudby, klidně mi pustněte dolů do komentářů. Já se na to moc rád podívám. A když tak uvidím ještě další video o dalších hudbách UKF, nevím, jestli tady nějaká z těch hudeb teda se dá taky použít, ale každopádně tady ty dvě, které jsem teda ukázal, tak rozhodně zkuste. Zkuste si je, jinak stáhněte si je, pokud byste ještě neměli přes to stáhnout. Ukážu vám to, tady si dáme mp3.org. YouTube.mp3.org. A vlastně přes tadyhle to já stahuju hudbu, vždycky si tam dáte nějaký odkaz, dáte si konvert video a pak jenom stáhnout. Takže pro dnešní díl to bude asi všechno, pro dnešní pomocný video. Pokud se vám video líbilo, samozřejmě zanechte like, kdyby cokoliv, pište do komentářů. Já se budu těšit u dalších videí a mějte se pěkně. Čau.